už tisíce let žijeme podle mužských principů. Tak. Ženy mohly jenom v Česku volit 1920, v některých švýcarských kantonech dokonce, myslím, 1989, mohly teprve ženy říct, jak by ta společnost měla fungovat, což si představím, to je, já nevím, 30 let zpátky, plus minus. To znamená 100 let, to znamená, civilizace je, já nevím, 10 tisíc let, dejme tomu první dochovaný nějaký známky jako civilizace 10 tisíc let, 100 let ženy mohou promluvat o tom, jak by se mělo žít, to znamená 10 tisíc let versus 100 let. Ano. Takže žijeme v mužském světě. A ženám se strašně blbě žije v mužském světě, protože často se musí napasovat do toho mužského principu. A co to znamená? Soutěživost, rivalita, konkurence, tlak, výkon. To jsou všechno mužské atributy a ženy se do toho často musí napasovat. A to je prostě problém už od začátku, proto pro spoustu žen jsou často nespokojený, protože nemají svůj svět, v který by měli žít.